Určitě Mori, když nedá prázdnou bránu, takže docela často. Tak já si myslím, že bavič kabiny je určitě Brumý, který už několik let tvrdí, jestli najde přítelkyni. Tak já si myslím, že bavič kabiny je jednoznačně Ondra Polák a to tam vůbec nehraje, ale bavíme se furt o něm. To je jasný. Zdravím Ondročan. Baviče, tyhle naše liga není holubník. Já si myslím jednoznačně Mori, protože je to typický zakončovací hráč, u něj všechny akce končí. Poli, jednoznačně Poli, ten má epesní hlášky.